dneska budeme dělat make-upový tutoriál. Tady z Indie, jo? Indická natural beauty, ok? Tak jo, tak začneme. Nejdřív potřebujete primer, který tady jednoduše odrolíte o skálu, nanesete. Potom potřebujete hrubší, abyste si udělali peeling. Be precise. And final makeup. It's over here. A nezapomeňte na trošku pudru, abyste si setli ten make-up, aby se vám neslejval. Tak a ty konc na oči. Nejdřív naneseme samozřejmě primer. Jo, primer, ok? Dobrý. Ty konc vezmeme stíny. Tady používám make-up brush od Forever 21 číslo 22, jo? Naneseme tady takhle do outer V, jo? A abyste měli větší oči, tak se to takhle dávejte jako nad crease a pořádně blenděte, jo? Blenděte pořádně. Tak si vezmu tady štěteček. Tohle je od MAC, jo? Číslo 52. Vezmeme tady trošku světlejší barvu a highlight, jo? Highlight tady, pak tady a pak jako nezapomeňte i tady. A jako below brow bone, jo? Tady highlight, ok? Tak a máte krásný natural velký oči a hlavně nezapomeňte, tady máme eyelash curler. Uděláme dobrý. A ty konc, vezmeme maskara. Tady trošku jako hnědej shade, jo, aby to bylo prostě natural, autumn prostě beauty. A jako z maskara. A jako pořádně od těch kořínků, jo, to je Rimmel London. Rimmel London look, ok? Mňam, mňam. Tak, okay. A máte krásný oči. Tak, teď se mluvnem tady. Tak nesmíme samozřejmě zapomenout na samoopalovací krém. Nějakou dobrou značku, třeba jen Klinik, jo, tady prostě vezmu. Já už jsem se to tady nanesla, takže podívejte se, jak to krásně vypadá, je to přirozený, je to jeden odstín všude. Fakt, já tady třeba takhle si vyhrnu trochu, ukážu vám, jo, takhle krásně se to rozetře. A ono na rukou to jako třeba vypadá líp, jo, když se podíváte, na rukou to vypadá přirozeně. A třeba já používám Shiseido, víš? Jo, jako je spousta Jaká značka vám to vypadá, tak jaká značka vám vyhovuje? Je to jako zdravý na kůži a je to fakt super, jako vypadá to fakt dobře a i boty, jo, můžete. Boty jsou taky hezký, no. Tak co dál? Tak, a aby jsme nezapomněli takový ten pěkný natural look samozřejmě. Si dáme trošku na líčka ten blush. Tady mám bio, úplně natural, všechno. Je to prostě veganský totálně. Bylo to strašně drahý, takže si musíte koupit. Takže pěkně tady, aby nám viděli. Je druhý? Já myslím, že to vypadá hned líp, určitě. Tak a jako poslední si dáme natural rtěnku. Takže natural, jo? To je shiny lesk. Aby to vypadalo, že máte prostě takovou tu efekt té 3D, jako těch rtej, plné rty a uděláte jako prostě... Ale vlasy jsou úplně nejjednodušší, stačí. Jednoho pavouka. Ne, stačí nasadit kšiltovku, 3 hodiny pracovat, sundat kšiltovku a luky jsou finish. Tak tady je prosím ten náš natural look. Kdybyste měli nějaké otázky, napište nám to tady do komentů, subscribe-něte na náš channel. Na zem nám to můžete A nazvat. tady nám to napište. Tady na zeď nám to napište, prosím. Co postavíme třeba. Tady nám to napište na zeď. Zatím máme základy. Těšíme se na vaše komentáře. Jsme krásní. Thumbs up. Extra. Tak toto je prosím vás drink na hubnutí, takzvané elektrolyty. Je to strašně dobrý, takový slaný a nesmíte toho pít hodně, takže jako fakt good, jo. Takže, Ale